Hello there, tady je Hrysov, zamerujte vás u dnešního videa. Po extrémně dlouhé době tu máme jednu z vašich nejoblíbenějších sérií na kanále, a to Hrysov dobroty. Dnes se podíváme na bramborový salát. Suroviny, 15 gramů salátových brambor, nejméně 1 vrchovatá lžička soli, 4 mekle, 100 gramů mraženého hrášku, 100 gramů mražené kukuřice, 2 vejce, 200 gramů drobží, 1 sklenice neboli 700 ml z hořejných zakladeček a 200 g majonézy. Si připravíme začátek salátu. Vezmeme cibuli, nakrémujeme ji na kostičky a dáme ji do mísy. Poté přidáme mražený hrášek s kukuřicí a mrkví, který máme už udělaný jako zavářku. Poté nalijeme majonézu, pořádně promícháme. Poté si dáme vařit brambory, které samozřejmě vaříme ve šlupce. Poté, co se brambory uvaří, vylejme vodu a začneme škrábat brambory. Jakmile brambory budou naškrábané, vezmeme takzvané šťouchadlo. Tím prošťoucháme brambory. Je to takový ten kulatý nástroj, kterým brambory prošťoucháme dovnitř. Poté pořádně zamícháme a dáme do lednice nebo na chodbu. Samozřejmě poté, co tam dáme brambory, můžeme ocelit. Můžeme podávat s čímkoliv. Třeba zde, jak můžete vidět, jsme to dávali s nejdřív se smaženým sýrem a poté, to už tady jste nemám vyfocené nebo natočené, s kuřecími kousky. Přeji dobrou. Odepíjte kanál Gamehero.cz, napojte se na náš Discord, sledujte nás na Facebooku a my se vidíme u další produkce.